Hráči, u kterých nevěříte, že stále neukončili kariéru, v dnešním videu si ukážeme fotbalisty, na které jsme už dost možná zapomněli, respektive jsme očekávali, že jejich kariéra už skončila. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbalné Netradiče TV. Jo, mimochodem v popisku je odkaz na náš fotbalový merch, tak na to mrkněte a nezapomeňte nám hodit ani odběr ze zvonečkem. Větší náhradník Brad Jones. 9 let strávil v Middlesbrough, kde ovšem odchytal pouze 57 utkání, následně strávil 5 let v Liverpoolu, ale znovu plnil pouze roli náhradníka. Za 5 sezon se do bránky podíval pouze 11krát. Celkem vystřídal 5 zemí a 12 různých klubů. Největším klubem v jeho životopise je bezesporu Liverpool, ze kterého šel ale dělat náhradníka do třetí anglické ligy, přes toho vrchol kariéry teprve čekal. To znamená, chytal za Liverpool, nebo respektive dělal náhradníka v Liverpoolu, poté přestoupil do třetí anglické ligy, respektive League One, kde ani tam nechytal, to znamená, z Liverpoolu šel do třetí anglické ligy, přesto dělal náhradníka, ale v sezóně 2016-17, to znamená o několik let později, když mu bylo 34 let, jako jednička Feyenoordu vyhrálo holandskou ligu. Jo, to prostě z náhradníka z třetí ligy, kdy už prakticky byl ve svém ideálním věku jako náhradník ve třetí lize v Anglii, tak o pár let později se stal jedničkou Feynordu a dokonce vyhrál titul. O rok později získal ještě holandský pohár. Dnes nastupuje v Saudské Arábii, ve které minulý rok vychytal ligový titul i zde. Jo, tady je krásný příklad toho, že brankáři zrají až později, přestože se po něm po odchodu z Liverpoolu slehla zem, tak paradoxně zažil nejlepší období kariéry. My možná jsme to nezaznamenali, nebo minimálně fanoušci mimo Hlansko to nezaznamenali, ale Brad Jones je momentálně nejšťastnější, přestože o něm už nikdo neví. Nedum Onuaha, bývalý velký talent anglického fotbalu a odchovanec Manchesteru City, za který odehrál 95 utkání. V jednu chvíli byl třetí volbou na stopera v Citizens, ale velké nákupy šejků a příchody Kompányho, Leskota nebo Colatureho mu nedali šanci. Po hostování v Sunderlandu přestoupil do QPR, kde strávil 7 let, během kterých s klubem dvakrát se stoupil nejdříve do druhé a poté do třetí ligy. Jo, QPR je samo o sobě dost zajímavý klub, který zažil dost rychlý spát a Onuoha byl jedním z těch hráčů, který zažil jak se stup do druhý, tak se stup do třetí ligy. Dnes mu teprve 32 let a nastupuje v americké MLS. Další z hráčů, kterých už jsme čekali, že dávno kariéru ukončili, ale v uvozovkách je mu stále pouze 32 let. Steven Taylor, bývalý obránce Newcastle, ve kterém strávil dlouhých 13 let, Během kterých odehrál 215 utkání, ale mohlo jich být klidně dvojnásobek. Menší počet zápasů byl způsobený několika těžkými zraněními, po kterých se očekávalo, že už dávno ukončí kariéru, ale naopak stále hraje. Ve 33 letech nastupuje v australské A-League a pro mě osobně je to taky dost velký překvapení, protože se jedná o hráče, který zkrátka byste do ní neřekli, vzhledem k tomu počtu zranění, že bude nastupovat. <laughs> dejme tomu do 33 let, nebo že bude hrát také dlouhodobě. Ale i taková může být realita. A samozřejmě to, že letos jeho tým z pěti zápasů čtyřikrát prohrál a jednou remízoval, tak to není úplně ideální vstup do sezóny, ale myslím si to, že ve 33 letech vzhledem na jeho zdravotní stav stále hraje, je vlastně životní výhra. Gál bývali bývalý obránce Arsenálu nebo Manchester City, ve své kariéře vyhrál třikrát anglickou Premier League, jednou dokonce s Arsenálem, když byl členem památného týmu v roce 2004, který za celou sezónu ani jednou neprohrál a zároveň se jednalo o poslední titul Arsenal v Premier League dnes je to už 14 let. Kromě toho vyhrál také dvakrát ligový pohár a jednou FA Cup. Po odchodu ze City se na ní ovšem trochu zapomnělo, jenže ve 34 letech stále aktivně hraje, konkrétně v Turecku pouze se z levého beka přesunul do středu obrany. A vlastně jeho ze City vykopal Guardiola, ale dneska hraje společně s Robinem a v Turecku. Jeho kariéra už se samozřejmě chýlí ke konci, ale přesto nastupuje v relativně kvalitní lize, přestože to je mimo top 5, ale i tak si myslím, že je to dostatečně kvalitní, ale reálně kdo si pamatuje nebo kdo očekával, že kliše ještě hraje. Myslím si, že většina z nás už si myslela, že jeho kariéra dávno skončila. Přesouváme se na záložníky a na našem radaru je Aleksandr Hleb. Jeden z těch, kterým odchod z Arsenalu neprospěl a v jeho případě se ve velké konkurenci Barcelony nikdy nedokázal prosadit. Celkem po odchodu z Arsenalu vystřídal 9 různých klubů, co mu však ale nikdo nevezme je trofej z Ligy mistrů za sezónu 2008-2009, což byla jeho první sezóna po příchodu do Barcelony jako volného hráče. Tehdy měl o vynikající pozici a nechtěli ho pustit, jenže mu končila smlouva a Hleb se rozhodl zkusit štěstí ve Španělsku. V první sezóně mu věřili, když nastoupil do 36 utkání, ve kterých Nedal teda žádný gol a pouze na tři branky přihrál a v Barceloně samozřejmě něco podobného je neakceptovatelný, ale minimálně v tom, že odehrál 36 utkání, vidíte, že mu ten první rok věřili. Jo, Každopádně o rok později už se poroučil na hostování do Stuttgartu, kde to nebylo o moc lepší. Následně už se pouze plácel menšími kluby a na úroveň z Arsenalu už se nikdy vrátit nedokázal. Dnes dohrává kariéru v Bělorusku a po sezóně teda už oznámil, že ukončí kariéru, přesto je to jeden z těch hráčů, který jsme očekávali, že už tu kariéru dávno ukončil. Erik Jemba Jemba. Přestoupil do Manchester United v roce 2003 společně s Christianem Ronaldem, když si oba vybral právě Sir Alex Ferguson. V Premier League odehrál 31 utkání, ale nepřipsal si žádný gól ani asistenci. Ať už při působení v Manchester United nebo Aston Villa. Celkem ve své kariéře vystřídal 13 různých klubů a momentálně ve 38 letech už nastupuje pouze v amatérském fotbale v domácí Francii, ale znovu fotbalista, u kterého už jsme dávno očekávali, že kariéru ukončil. Teď už přichází jiný jméno. Michael Essien, bývalá superstar londýnské Chelsea. Ve své době patřil k nejlepším záložníkům na světě a především Mourinho na ní nedal dopustit. Po skvělém úvodu ale přišlo zranění kolene, které mu zničilo kariéru. Při restartu se mu znovu snažil pomoct Mourinho, který ho vzal na hostování do Realu Madrid, ale ani tahle pomoc od oblíbeného manažera nakonec nepomohla. Přesto ale v úvodu kariéry předváděl skvělý výkony a já ho dodnes považuji jako jednoho z nejběhavějších a nejbojovnějších záložníků, který jsem kdy viděl hrát. Stihl vyhrát Ligu mistrů, dvakrát anglickou Premier League a dvakrát francouzskou League One, ještě v Dresu Lyonu, no a spoustu domácích pohárů, ať už v Anglii nebo ve Francii. Dnes je mu 36 let, ale především s ohledem na to, kolik prodělal zranění, je zázrak, že stále může hrát aktivně fotbal. Momentálně dohrává kariéru v Azerbajžánu a zatím nejsou známky, že by ji měl ukončit. Další záložník Holby. Obrovský německý talent, kterému se předpovídala velká budoucnost. Skvělé výkony v Bundeslize mu vynesly přestup do Tottenhamu, kde se ovšem prosadit nedokázal a následně šla jeho kariéra prudce dolů. Přes Fulham se vrátil zpátky do Německa, konkrétně do Hamburgu, kde se kariéru snažil znovu nastartovat a strávil zde 4 roky, ale poté se do druhé ligy a Hamburgo musel prodat. Před letošní sezónou ho znovu koupil tým z Anglie. Konkrétně druholigový Blackburn. Paradoxně je mu stále pouze 29 let, ale vypadá to, že hraje snad už věčnost a po slibném začátku kariéry si prosadit nedocházel. A OK, je to hráč, který relativně teď by měl být, dejme tomu, v nejlepším věku své kariéry, ale reálně já už jsem si myslel, že třeba před čtyřma rokama ukončil kariéru. Jo, samozřejmě stále hrál v Hamburgu a tak dále, bla, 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 ale co se týče nějaký té tý nejvyšší úrovně, tak už to vypadá, že skoro kariéru ukončil. Přesouváme se na útočníka a obávaným střelcem byl Roque Santa Cruz, který si udělal největší jméno v Blackburnu a to i přesto, že s Bayernem Mnichov získal pětkrát Bundesligu a jednou dokonce ligu mistrů. Během své kariéry stihl ještě Manchester City a spoustu dalších týmů po celém světě. Dnes je mu 38 let, ale stále se aktivně věnuje fotbalu a kariéru dohrává doma v Paraguay. Je to jeden z těch hráčů, který sice nebyl hlavní hvězdou v City, ani hlavní hvězdou v Bayernu Michov, ale kde bez zesporu byl hlavní hvězdou, tak to byl Blackburn, ale jde primárně o to, že on už, ať už přišel kamkoliv, tak u něj je fakt zajímavý, že on všude dával góly, že on, on mohl jít absolutně kamkoliv, ale byl zárukou toho, že pokud jeho máte v týmu, tak zkrátka máte útočníka, který nějaký ty góly dá. Nemuseli jich dát nějakých strahodně, ale byli jste si jistí, že ty góly dá. No, co se týče hráčů, kterých jsme si mysleli, že už kariér ukončili, tak to je pro dnešek všechno. S tím, že ale ještě chci dát důležitý info, protože vyhodili početína, což je určitě informace, kterou chci trošku rozebrat, takže v pondělním videu se máte na co těšit. Dneska už je to, vyhazov už je oficiální, vlastně tohle video nahrávám v úterý, úterý večer a početín byl přibližně před hodinou vyhozený, takže určitě se k tomu dostanu víc detailně, určitě to rozeberu, takže v pondělí se můžete těšit na početína. No a zároveň Luis Enrique je zpátky jako trenér Španělska, takže vlastně po pětiměsíční pouze se vrací jako trenér Španělska. No, takže asi tolik, jenom takový trošku krátký info a u početína nám na to, nebo nalazení na to, že bude video konkrétně jenom o něm, podíváme se, co v Tottenhamu dokázal, a trošku si razobereme i jeho vyhazov, jestli to bylo správné rozhodnutí, nebylo a tak dále. Pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete, a zatím ahoj, ahoj.